Ahoj přátelé, zdravím vás. A dnešní výrobkové okénko budu věnovat tomuto výrobku. Liquid Organic Cleaner. Je mimořádný. Je mimořádný tím, co umí. A je mimořádný i tím, že teď já v ruce držím 60 let historie. 60 let historie společnosti Amway. Vlastně už víc než 60 let. Protože celé to začalo v roce 1959 právě tímto výrobkem. Tenkrát zakladatelé Rich DeVos a J. Van Andel se rozhodli založit společnost, kterou nazvali Amway. A první výrobek, se kterým začali obchodovat, bylo právě toto LOC. Ano, dneska už je ještě několikrát mnohem koncentrovanější, ale stále je to ten úžasný, skvělý výrobek. Co všechno umí, to vám ukážu hned teď. Tak, nejdříve z čeho se byl vlastně vyrobený, nebo z čeho se vyrábí. Jsou to deriváty z kokosového oleje. Takže ano, kokosy a olej z nich, to je to, co vlastně tak skvěle myje v tomto rostlinném výrobku. A v tomto úžasném čističi. No a je univerzální, někdy se říká, že když je to univerzální, tak to vlastně nefunguje na nic, ale tenhle ten čistič funguje úplně skvěle na všechny pevné povrchy. Můžete je čistit buď tak, že uděláte roztok, nebo tak, že přímo ten koncentrovaný přípravek použijete na ten čištěný povrch. Těch možností je samozřejmě hodně. A dneska si ukážeme jednu zásadní. Jak vidíte, mám tady pumpičku. Ta pumpička není v balení, ta pumpička se k tomu koupí, ale dá se zase samozřejmě přendat z jedné lahve na druhou. Takže naprosto bezproblémová, úžasná záležitost. Nikde vám nic nekape, nikde nic neteče a funguje taky velice perfektně. Pojďme si ukázat, co to umí. Tak já tady mám krém na boty. Normální, mastný, černý krém na boty. A já si s ním takhle umažu. No, tohle, když se někdy stane, takže třeba se na chalupě topíte uhlím, tak takováhle ruce mít můžete, nebo se vám stane něco s autem, budete vyměňovat kolo, pánové třeba, že, jako doufám, že nám dámám by i pomohli. No zkrátka, takováhle ošklivá, mastná nečistota, černá. Navíc se to fakt prostě cítit tím krémem na boty, nic moc. No a zkrátka, představte si, že manžel vám takhle přijde domů, nebo dítě, nebo i vám se to může stát. Úplně stačí, když takhle dáte jednu kapičku a rozemnete, prostě umyjete si s tím koncentrátem ty ruce. Vidíte, že úplně to vypadá jinak. Ale ta nečistota tam stále je, takže my ji utřeme. Utřeme ji do bílého kapesníčku. No, představte si, že třeba si takhle špinavé ruce váš partner, váš muž takhle otře do té bílé košile. No a podívejte se. Ruce jsou jaké? Nádherně voní. Vůbec žádný zápach krému na boty. A jsou opravdu čisté. Skvělé. No ale ten kapesníček, že? No, ten vypadá. Někam se ta špína zkrátka podít musela. Takže co s tím uděláte? No, buď to vyhodíte, nebo ten flek vystřihnete, anebo použijeme naši LOC. Takže já tady takhle použiju jednu pumpičku LOC, takhle to tady stemulguju, trošku prostě promnu ten kapesníček a mám tady misku s vodou. Ta voda je studená, nemůžete si to ověřit, ale opravdu je studená. A tak tam ten kapesníček takhle hodíme. Trošku promneme. Tak, co myslíte, že se stane? Ten krém na boty je mastný, černý,
Je to opravdu velice nepříjemná a úporná nečistota. No, já jsem tam chviličku ten kapesníček tak jako máchala a podíváme se na něj. Schválně, jo, schválně, já jsem sama zvědala, jestli se mi to zase povede. Tak. Co vy na to? Jaký je? Úplně čistý. Nádherně čistý bílý kapesníček. A to jsem masnou špínu umyla, vyprala ve studené vodě. Díky tomuto čistícímu prostředku. On totiž umí tu nečistotu do sebe jakoby zabalit, emulgovat. Takže úplně úžasně se s tím uklízí třeba po malování. Když máte po tom malování na podlaze prostě tu barvu pocákanou, dříve, ještě kdysi dávno, to se prostě muselo vytírat aspoň 4krát. Teďko prostě do gebelíku s vodou dám 2 pumpičky, vytřu, tam, kde je to takové opravdu úporné, záleží samozřejmě na tom, kdo maloval, jestli malíř, který byl pečlivý, anebo jestli někdo, kdo to jen tak jako lehce odbyl. A podle toho, kolik toho na té podlaze je, se třu maximálně ještě jednou a úplně nádherně čistá podlaha. Jedna moje zákaznice říká, s tímhletím já umyju barák od sklepa po půdu s jedním belíkem. Skutečně úžasný čistič. Můžete třeba boty, já mám úžasnou zkušenost s boty. Teď jsou moderní bílé podrážky a prostě udržovat ty podrážky neustále čisté, bílé, není žádná jednoduchá věc. Stačí na vlhkou houbičku pár kapiček LOC otřít, se třít hadříkem a je to. Máte čisté, krásně bílé podrážky. Těch možností, jak tenhle ten čistící prostředek využít, je samozřejmě spousta. A když se podíváme na cenové porovnání, tak pro zákazníka je to 250 korun. Pro člověka, který je naším ověřeným zákazníkem, to znamená, že má u někoho z nás, někoho z distributorů má svůj účet a je na něj navázaný, tak pro toho už je to jenom 220 korun. No a pro nás, kteří máme licenci, tak pro toho je to jenom 201 korun. Ale tohleto není jenom prostě čistící prostředek. Jak už jsem říkala na začátku, je to prostě kus historie. A třeba pan Vladarc, náš diamantový mentor, náš diamantový poradce, říkal, pro mě bylo každé prodané LOC 1 cihla na náš nový dům. Je to zkrátka to, čím si můžeme plnit ty svoje přání. LOC to všechno začalo, no a dneska máme v obchodě 400-450 různých druhů výrobků. A ty naše sny a přání si můžeme plnit s každým tím výrobkem. A je to úžasné, takže já vám přeji jednak, ať se vám dobře uklízí tady s čistícím univerzálním prostředkem LOC a ať se vám daří plnit si ty vaše sny, ať už to bude s čistícími prostředky, s kosmetikou, s vitamíny nebo se vším dohromady. Je to na nás. Tak, mějte se krásně, přeji vám krásné dny.